Já vás zdravím po vůbec ne dlouhé odmlce, protože jedeme jako stroj. Je tu Supamob, je tu Kylo. What's up, lidi? Je tu Horáno a opět jdeme reagovat. Dneska reagujeme na Bobby Blaze. Bobbyho Blaze. Bobby Blaze. Bobby Blaze. Na featu má Rytmuse. Ty Bobbyho Blaze vůbec ještě jsi neposlouchal, že? Nikdy? Neposlouchal jsem, ale zaznamenal jsem, jako jak nám psali na ty reakce, že máme jako nereagovat a jinak. Já musím jinak říct, vůbec, že no. Já se přiznám, že jsem ho poprvé viděl teďka u Homera jako v podcastu. Pak jsem si ho šel pustit a uznávám, že to je rapper, který si tady zaslouží jako pozornost. On je mladý? Myslím si, že nemá ani 30, ale nevím, nejsou si jistý, teď nevím, ale žije v Anglii, je to teda Rom, budu korektní, je to Rom, ne, že by na tom záleželo, ale jenom to podotýkám, jako, Rytmus je poloviční, nevím, jestli teda Bobby Blaze je čistý nebo taky poloviční, ale jakože je vidět, že prostě mají prostě... Sobě blízko. Jo, jako, že on nedávno měl Rytmus s dolarem, teďka Bobby Blaze. Myslím si, že Bobbyho Blaze by mohl tady ten track vyloženě asi vystřelit, asi to i vypadá. Vypadá i podle čísla. Čísla, půl milionu. Ale ono to je, myslím, i na Rytmusovým kanále, myslím, vyhozený. Aha. Myslím, že to bylo. Půl mega, ale zhlédnutí, jako to je jedno, i tak to jako Bobby Blaze teďka půl mega. No, však jasně. Pomůže mu to jak prase. Za mě track... Hej more, můžeme letět do neznáma, to je bombička, hej, doporučuji ti to si pustit, jakože Bobby Blaze mě neskutečně baví, mluvili i o něm v podcastu u Sinaje a fakt souhlasím, je to rapper, který si zaslouží tady teď pozornost a my si to jdem pustit. Hej, to mi připomíná něco z Bangora. No. Tu na mojom kari dneska žít... Nevím, jak se to jmenuje ten track, ale je to na Bangoro albu. Dneska žít... Ten začátek tak úplně zní, od Rytmuse. Aha, tak to je ono. To je ono? Jakože je to na schvál. Prostě takhle ten track zní. Podotýkám, vidíme to fakt jako poprvé. Yes. Jakože fakt tenhle track jsme neslyšeli ještě. Bangoro Trip. Aha, jo, ono se to jmenuje, Bangoro Trip se to jmenuje, já jsem se ani nepodíval. Upřímně. Na název. Hej, my se budeme za úplný idioty. Ne, jedno. ale jakože, fakt, já jsem se nedíval, jak se ta písnička jmenuje. Já jsem se to vůbec nepodíval, jako kdyby se mě na to zeptal, já jsem to nevěděl. Bangoro Trip, no, tak... Tak ne, já jsem si pochopitelný. Tak nevadí, zorientovali jsme se. Bangoro Trip, zlatý řetěz, velká bunda, baby, Bangoro Trip. Vagabundi vezmu vás na tenhle Bangoro Trip. Cigáncu viděla, utratí starý stereotyp. Cipá na peka, stočím to teď na peka. Pošlu to zpátky do ulice, každá píča štěká. Raz, dva, když vyjdu já Henny a marihuana. Vzala si Romea, dostala jenom na čelo kara. Hey boo, jdeme ven, 06, repete 22, Bangoro, bílej Benz, Mercedes. Cigán to žije novodobej rap. I když ulice jsou starý, dělaj novodobej cash. Fresh chase, moje boty, North Face, moje bunda, hlavně město Praha City, na autě chybí střecha. A vůbec nevadí, že máš skurvena ticho buď. Sedni si dozadu a neříkej to nikomu. Chansa vore Andre Mims. Meso Bengoro. Lega Jenge Miro Štyro Slačo Hin. Chansa. Ale je to dost podobný klip jak s tím dolarem. Jako přijde mi, jako, co z toho vyjde, jako jestli nějaký...
Třeba s Hardrickem by mohl ještě třeba přijít z někdo další feat. Jakože by Rytmus skádal romský label? Jako ne. Ne, to ne. Ale přijde mi to prostě jako klip. Ale ten track s tím dolarem je koho? To jsme se bavili, je dolara. A tady je taky Bobbyho. No. Ale je to asi všechno na Rytmusovým čelu. No. Jakože by se něco chystalo. Že no. By, jak by řekl Rytmus, Romáci tady ukážu, tak by to třeba řekl. Ano, Rytmus, ne, neřekl to píče. Ty tady ukážu. Bangor Trip, je to dobrý, no, ale jako je to fakt, je to udělaný z toho tracku je prostě. To úplně, jak ten... Já si myslím, že ten track se jmenuje Bangoro vlastně, teď jsem si na to vzpomněl. Že na tom albu se to jmenuje Bangoro, asi. Dneska žijem. Ale takový vibe, no, jak s tím Igrkmetěm. Jako jestli třeba, jako je, bylo by to hustý, ale. Igrkmetěm. Jestli něco jako... Rytmus jako chystá, jakože skládá prostě nějaký projekt, jenom vyloženě, proč ne jako? No nějaký, no takže on bude mít album, že jo letos. A jakože by tam byly jenom, no. Že by tam byly prostě ale jenom. Ale to nejsou jeho věci, že jo? Třeba to má nějaký plán prostě, třeba má nějaký. No prostě... právě, že má, teďka má i to O2, že jo, má i to O2 Arenu, takže si něco jako předtím něco fakt velký. Takže kdo by ještě mohl, Hardrico? No Hardrico, no. A ještě někdo je takový známý, jako Rom, jako rapper? Benji, to asi. No, asi ne. Jedem to. Vyparkuje Maybach, sny sa stali realitou, čas na payback. Kradnuté hodziny vymenil za diamanty, zlato byty v Dubaji a veľký barak, hell yeah. Yo. Kúknem sa do zrkadla, odpadal som jaký pán. Ľudia mi hovorí goat, samaritán. Zo stovky hore, more, stále v pozore, obzore, O2 Arena, prvý romák, čo vypredá. Yeah. Robím to pre čiernych, pre bielých, no doubt. Nikdy mi nezáležalo, jaká bola doba. Yeah, yeah. Romano Hilo, oddak živa, do toho dal. DNA mi nevymaže, stále budem stoka. Mesto mo fare Vitulo da plan Dove sbagliato Bengaro nove pare Chance for Andre me Messo Bengaro Lega jenge mi lo stilo slaccio in Chance for Andre me Messo Bengaro Lega jenge mi lo stilo slaccio in No krásný, jakože teď ten závěr byl úplně jak z toho tracku, úplně to, Rytmus tam podle mě měl skoro stejný lyrics, podle mě. Yes. Myslím si, že jestli, vlastně jak jsi říkal, že Rytmus chystá nějaký teda, nějaký album. No letos má jako vycházet, no, hodně. Tak si myslím, že toto bude ten track, jak dneska každý, jestli tam teda bude toto. Což si myslím trošku, že bude. Možná i ten dolar. Jakože podle mě to je nějaký staný. Možná. Myslím si, že jak dneska je ten trend, že vždycky má na albu aspoň jeden ten nějaký ten starý nějaký, něco už co znáš, ale je to předělaný. Což se děje teď furt. Co já to své. Tak si myslím, že on vymyslel originál. Jako, mám takovou představu, že Rytmus si řekl, já to udělám ze svojeho. A udělám to trošku jinak. Udělám to trošku jinak, udělám to prostě ze svého a ne z ničeho známého starého, ale prostě ze svého a vlastně tam není ani žádný sample, nebo to je prostě jo, to je vlastně podobný beat a udělá jako jenom jinak trošku. Takže mně se teda strašně líbil ten závěr teďka, jak oni to tam zpívali, jak ten Rytmus tam. No, jak ten Rytmus tam je hustý. To bylo takový příjemný prostě klipík, no pustíme si to ještě jednou. Byl jsem jaký pán, já by hovoril goat, samaritán, zo stovky hore, more, stále v pozore, obzore, O2 Arena, prvý romák, čo vypredá. Robím to pre čiernych, pre bielých, no doubt, nikdy mi nezáležalo, jaká bola doba. Romano Hilo, oddak živa, do toho dal, DNA mi nevymaže, stále budem stoka. Mesto bonfare Vitulo da plan Dove sbagliato Bengaro nove pare Chance for Andre Mitch Messo pescoro Lega cenghe miro stilo slaccio In Chance for Andre Mitch
je to velice příjemný, krásný, prostě Bangoro je jako yes. album zpátky tady tímhle trošku. Myslím si fakt, že to ten rytmus vymyslel, nebo jestli to vymyslí dohromady, že prostě originální cestou udělali to, co dneska dělají všichni. A jakože dobře to udělal, prostě fakt super nápad. No asi ukazuje, že jako rytmusová hudba je asi nesmrtelná, no. Že žijí ve dnešní době, že Bangoro. Dneska žijí. Ale strašně mi co mám úplně feel, jak ten Igor Kmeťov a ten rytmus, tak tam dávali ty songy. Tak to je to Bangoro, no, to Bangoro takhle zní jako, ale jinak ještě když se dostaneme ke klipu, klip není nějaký, jako, že by tě nějak no, šokoval, ale jako je dobrý. To je klasika, no. Ale černobílá dohromady s tam tím, jako, jak jsou v těch, aj v té tmě. Dobrý klipík, jakože ten Bobby Blaze vedle sebe vypadá fakt dobře. Jakože působí ale to dobře. Bobby Blaze úplně vypadá jak amík úplně. Ten žije americký sen. No, žije v Anglii. Ale říkáš na Americe? Anglii. Aha, to jsi říkal z Americe? Ne, v Anglii. Tak to v Anglii. Dneska žijem. Krása, krása. Prostě jsem zvědavej teda na ten projekt. Myslím si, že tohle i ten dolar bude jako nějaká součást toho, si myslím. Uvidíme. Nezbývá nám, než se těšit. Bude teda Auto Arena? Jo, Kontrafakt, no. Tam budou asi, že jo, ten Bobby Blaze bez tak. Dolaros. Snad jo, jako, to bude hezký. Hákru, Izo. To asi už ne, no. Izo asi určitě ne. Tak jo, já doufám, že jste si reakci užili. Dejte subscribe, like a tak. Zase jsme to zapomněli říct na začátku. Yes. Prostě mi ty reakce jedem na punk. To se mi líbí, prostě my nemáme nic připraveného nikdy. Nikdy, prostě, ne. Proč ne, proč by, dneska proč by žijem. Tak čau. A tak, čus.